Ahoj, dneska si ukážeme tenhle starší Gibson Les Paul Standard z roku 1983. Tady si můžeme ukázat na sériovém čísle, když vezmete tu první a pátou číslici, tak to vlastně dá dohromady letopočet té kytary. Zajímavé je na tom nástroji to, že je v naprosto originálním stavu, takže je to kytara vhodná pro sběratele, který řekne potom, že má doma naprosto autentický kus. Celkem pěkné na tom nástroji je, že má tělo z jednoho kusu mahagonu. Top je potom klasicky javorový a stejně tak i krk v téhle době. Je tady několik známek používání, asi nejvíc si všimnete tady toho oloupaného laku na krku. Zřejmě to pochází buď to od špatného stojanu, anebo předchozí majitel měl dlouhý nehet na palci, takhle si s tím tady opíral. To už nezjistíme. Každopádně nejde o žádnou prasklinu ani o žádnou zakrytou nedokonalost. Prostě ten nitrolak po těch letech už takhle přirozeně praská, opadává, stárne. Je to běžná věc na takhle starých kytarách. Gibson Les Paul Standard nabídne klasický zvuk. Jeho humbuckery se velmi dobře rozumí se zkreslenými zvuky. Tady najdeme původní snímače ještě s patentovým číslem. Jinak všechny ostatní částky kytary, jak hardware, tak třeba pražce a samozřejmě laky, jsou tady původní. Staré zajímavé kytary v různém stupni sběratelskosti najdete v našem butiku na kytary.cz.